Dneska ti ukážu, jak můžeš i ty využít vaječných skořápek pro tvoje vermikompostování. Co ti to přinese, proč je tvoje žížaly nutně potřebují a jak je připravit tak, aby jsi nezavlekl do svého vermikompostéru patogeny. Čau, já jsem Vodmák, už skoro 13 let vermikompostu. Za tu dobu jsem se toho hodně naučil a něco z toho ti dneska předám. Jsou minimálně 4 důvody, proč přidávat vaječné skořápky do vermikompostu. Vezmeme to od těch méně podstatných až po ten nejzásadnější. Ukážeme si cestu vaječných skořápek do tvého vermikompostéru a ukážu ti 3 způsoby, jak je servíruju já. První důvod, proč přidávat vaječné skořápky do vermikompostu, je ten, že pomalu uvolňují vápník a tím zlepší kvalitu výsledného vermikompostu. Obsahují také stopové množství fosforu, hořčíku a železa. Druhý důvod je ten, že redukují kyselé prostředí, které může vzniknout přidáváním ovozel zbytků do vašeho vermikompostéru. Obzvláště pokud používáte ke krmení slupky z citrusů anebo kávovou sedlinu. Žížaly vápník potřebují také k neutralizaci kyselého prostředí v jejich střevech. Třetí důvod je tak trochu ekologický. Tím, že vaše skořápky neskončí v odpadkovém koši, tím se nedostanou na skládku a vy tak vlastně šetříte přírodu. Čtvrtý a nejzásadnější důvod je ten, že žížaly k úspěšnému trávení potřebují malé pevné částičky ve svých střevech, takové pidí kamínky. Stejně tak jako slepice, které cíleně zobou písek a malé kamínky, aby jim potom v jejich svalnatém žaludku pomohlo rozmělnit potravu, protože nemají zuby, tak ani žížaly zuby nemají a proto potřebují gryt. Což můžou být v našem případě i rozemleté vaječné skořápky. Žížaly nasají jen tak velké kusy, jak je velký jejich ústní otvor. A ten je opravdu malý a zanedbatelný. Proto já například žížalám většinu potravy na mixu, nebo se potom musí čekat, až je dostatečně rozložená a kousky dostatečně měkké. Žížala tedy nasaje potravu i s tím, co je okolo. Pomáhá si velmi svalnatým hltanem, který funguje jako pumpa. Dál postupuje potrava do jícnu. Jícen je úzká trubice, která vede do žláznatého žaludku volete. Tam se díky enzymům, bakteriím a mikroorganismům potrava natráví a dál pokračuje do svalnatého žaludku. Zde jsou drobné kamínky, které žížala spolikala spolu s potravou. Tyto kamínky a silné svalové stahy rozmělní potravu na kaše. Představte si to jako takový mlýnek. Následně putuje natrávená potrava do střeva, kde dochází ke vstřebání živin a minerálů do těla potažmo krve žížaly. Nestrávené zbytky spolu s ostatním jsou vyloučeny řitním otvorem. A to je vlastně to nejlepší. Vermikompost, černé zlato, nejlepší přírodní hnojivo na světě. Celý tento proces od pozření po vyloučení trvá zhruba 2,5 hodiny a je velice neefektivní. Žížala využije zhruba 5 až 10% z toho, co sní. Jak tedy vaječné skořápky připravit? Začneme tím, že přestaneme vyhazovat do koše a budeme je skladovat v nějaké nádobě nebo pytlíku, kde může vzduch, aby mohly proschnout. Když jich je dostatečné množství, anebo dojdou, tak je potřeba je zbavit čekajících spor patogenů, jako je například salmonella. Ty číhají na správnou chvíli, tedy na správnou vlhkost a teplotu, která v prostředí vermikompostu rozhodně je. Všech patogenů se zbavíme, pokud skořápky zahřejeme nad 70 stupňů Celsia. Já je dávám prohřát do trouby. Většinou využiju toho, že něco pečeme. Hned jak tu dobrotu vyndáme, tak já tam vrazím skořápky. Nebo použiju venkovní pec na pizzu. Případně se dá použít mikrovlnka. Dokonce jsem viděl, že je někdo nechává projít varem ve vodě. Pak se musí usušit. To mě ale přijde docela komplikovaný. Dále si skořápky na hrubu nadrtím. Pak začíná úmorná práce drcení skořápek najemno v moždíři. Naštěstí už to mám celkem praxi a jde mi to fakt rychle. Teď takové menší upozornění. Pokud budete používat mixér s plastovou nádobou, tak při mixování skořápek dojde k její poškrábání a celá tak jako zmatní. Tak si na to dejte pozor, anebo s ním počítejte. Přesypu to do skleničky a už jen dostat to do žížel. To dělám 3 způsoby. První možností je, že jim to přidám přímo do potravy. Vždycky, když jim mixuju potravu, tak jim trošku přisypu a rozmíchám. Nebo to nasypu rovnou do vermikompostéru.
A třetí možností je, že to přidávám, když předkompostuji. Takže doufám, že ti je jasný, že prostě žížaly potřebují nějaký malý pevný částice, nějaký grit. Nemusí to samozřejmě být vaječní skořápky, může to být písek, může tam hodit trochu hlíny, žížaly se s tím poradí. Nicméně něco potřebují. Nemusíš to ani dávat zase tak často, v podstatě stačí, jenom když zakládáš anebo doplňuješ vermikompostér, aby si tam něco takového přidal. Já dávám 2 polevkové žlíce do každého krmení. Je to na všech mých asi 20 vermikompostérů, takže ty, když dáš daleko míň, malou kávovou žličku týdně, jednou za 14 dní, jednou za měsíc, tak to bude bohatě stačit. Určitě to ale vyzkoušej a dej mi vidět do komentářů, jak ti to funguje. Co jsem ale zapomněl dodat, je, že by se to celé mělo dělat s takovouhle maskou na obličeji. Ten prach, který vzniká při tom letí, je opravdu nepříjemný a do plic to není nic pěkného. Tak a pokud ještě nevíš, co je to předkompostování, chtěl bys si to vyzkoušet a vidět, jak se to dělá a k čemu je to dobrý, tak se mrkni na tohle video. Dej like, odběr, shareuj to, ať se to dozví co nejvíc lidí, protože si myslím, že to fakt za to stojí. Díky, čau.